Je tady pondělí, nový týden a taky pořád K věci. Já vás u něj vítám a přeju hezký den. Politici a 17. listopad. Jak se zhostili výročí sametové revoluce? A jak neprohlubovat frustraci části společnosti? Dezidenti chtějí vyšší důchody a Marian Jurečka se pustil do reformy celého penzijního systému. Jak se zatím stojí? Tak to už jsou otázky pro komentátora Mladé fronty dnes Miroslava Koreckého. Vítám vás tady, pěkný den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Tak ještě jednou zopakuju, že 17. listopadu jsme si připomínali 34. výročí sametové revoluce. Vlastně mě na úvod zajímá, v jaké kondici a možná také náladě nás ten svátek tentokrát zastihl. No, ta kondice není příliš příznivá, slyšíme to denně ze sdělovacích prostředků, ať jsou to všelijaké z českých nějakých institucí, tu z evropských světových institucí, žebříčky a různé analýzy o tom, jak Česko je nemocným muž Evropy a jak ve všemožných parametrech HDP a růst průmyslu a růst kupní síly a tak dále. Ve všem Česko zaostává za okolními zeměmi, někde je úplně nejhorší v Evropě, prakticky jediný nějaký parametr, v kterém se můžeme pyšnit, je nezaměstnanost, což díky bohu tedy jakoby stále trvá, protože ještě kdyby nás přepadla obrovská nezaměstnanost, tak myslím, že české ekonomice by to hodně ještě podlomilo nohy. A sluší se to vůbec reflektovat do těch svátečních projevů? No, asi úplně ne. Slyšel jsem prezidenta, který hovořil o tom, že nejsme v tak těžké situaci nebo tak špatné situaci, jak to někdy vypadá. Čili tam byl jakoby takový ten záblesk toho hodnocení toho stavu, ale myslím, že toho 17. listopadu to není úplně den na to, aby se někde četly nějaké statistiky ekonomické, že to je svátek skutečně oslava toho, že vůbec žijeme v době, kdy se možná o těchto věcech smí mluvit, o tom, že se máme blbě. Tak to možná zkusme teď vzít jedno po druhém, co zajímavého vy jste slyšel 17. listopadu od těch klíčových politiků. No, že bych tam slyšel úplně nějakou překvapivou informaci, to jsem neslyšel, spíš mě jako docela mile mě překvapil ten celkový duch těch oslav, že pominulo takové to, co jsme byli svědky v těch minulých letech, možná ne úplně v tom minulém, ale předminulém a dalším, ještě tedy za vlády Andreje Babiše, takové to masové pískání a křičení na nějaké lidi, kteří tam přišli položit kytku na Národní třídu, to mě přišlo skutečně nedůstojné. Čekal jsem, co se stane. Poprvé prezident Petr Pavel se svojí rovněž kontroverzní minulostí šel pokládat věnec na Národní třídu a lidi, nevšiml jsem si, že by tam byl nějaký větší problém s tím, že prostě asi ne každý Petra Pavla musí milovat, ale respektovali všichni, že to je prezident a že v jeden z nejdůležitějších státních svátků jde položit věnec na nějaké významné místo a to mi připadalo důstojné. A z opačné strany, ze strany vlády jsem tam zaslechl někde u ministra vnitra Rakušana, že tam byl nějaký pískot, on to jenom tak klidně okomentoval, že to je demokracie a to k tomu patří a to takhle si myslím, že ten svátek by měl vypadat. Já začnu tím Andrejem Babišem, protože vy jste jim také začal. Tuším, že přišel za bílého dne, což byl rozdíl oproti minimálně minulému roku, jestli se nemýlím. A pak na sociální a sítích a Facebooku a dalších napsal, že vláda a média používají vůči opozičním stranám stejné praktiky jako totalitní komunistický režim. Tak jakou strategii v tom okamžiku zvolil Andrej Babiš? Ze strany Andreje Babiše mi to připadalo hodně přepálené. Vůbec tento den tam mluvit o nějaké, že se někdo snaží privatizovat demokracii a že zase ty jeho úvahy o nové totalitě, to mi připadalo velmi nepřípadné v tento den, kdy skutečně on může přijít svobodně na Národní třídu, buď ho tam lidi vypískají nebo nevypískají, ale on si tam může promluvit, co chce, nikdo ho jakoby za nic tady nebude perzekvovat, tak ať můžeme mít 100 výtek k tomu, jak vypadá současná situace a jak ekonomická, tak možná i v mnoha jiných ohledech v České republice, tak prostě ve státní svátek si myslím, že tyhle věci by se neměly úplně vést politický boj mezi vládou a opozicí. A myslíte si, že to jsou slova, která skutečně dopadají takzvaně na komoru jeho voličů?
tak jeho voliči, minimálně část jeho voličů to tak cítí, že jsou prostě nějakým způsobem v této zemi za této vládní konstelace občany druhé kategorie, že tady vládne někdo ve prospěch některých jiných skupin a vrstev této společnosti. To je sice pravda, ale jednak Andrej Babiš je člověk, který je inteligentní, ví, jak se věci mají, že to zase není skutečně ten pojem nová totalita, si myslím, že byl velmi nešťastný, který už tady asi čtvrt roku nebo ne déle točí ve veřejném prostoru, protože to skutečně u lidí, kteří nemají třeba velký nějaký společenský přehled, tak může budit dojem, že skutečně se tady vracíme někam do dob komunismu, což si myslím, že přes všechny tady i moje výhrady k tomu, k nějakému tendencím k omezování svobody slova a honby za dezinformátory a já nevím čím, tak zase k nové totalitě skutečně nesměřujeme. Premiér Petr Fiala se nakonec omluvil z účastí na těch veřejných akcích z důvodu nemoci a mě tak napadá, že vlastně to poslední výrazné, co za ním v posledních týdnech zůstává, jsou jeho nákupy v Německu a také jeho mediální přestřelky právě s Andrejem Babišem o složení Nutelly a dalších zahraničních výrobků, tak mě tak napadá, skutečně nemáme žádná zásadnější domácí témata. Tak byly tady i minulý týden zásadní témata, jako byla důchodová reforma a další, ale tak samozřejmě z jeho pohledu to bylo takové trošku nešťastné. On se vracel z té Afriky, která byla trochu kontroverzní, ta cesta tím, že ho v Nigérii odmítli přijmout a v některé zemi ho místo prezidenta či premiéra přijal pouze nějaký viceprezident, takže jakoby bylo některé ty části té cesty neúplně důstojné. Navíc se do toho ve stejnou dobu promítl ten jeho slavný nákup v německém supermarketu. Takže já v prvním okamžiku jsem si myslel, že Petr Fiala snad chce přímo zmizet z veřejného prostoru, aby nebylo možné mu pokládat otázky k Nutelle a podobným věcem, ale myslím, že to zase, že by kvůli tomu si nechal utéct státní svátek, to snad zase ne. Sám jste se zastavil u prezidenta Petra Pavla, ten tedy byl na národní třídě a připomenu některá jeho slova. On mimo jiné zmínil, cituji, za těch více než 30 let jsme udělali obrovský skok kupředu, svátek podle něj prožíváme celkem přirozeně, s velkými emocemi, přičemž ty pozitivní převažují, tak mě zajímá, nakolik vnímá společnost jeho slova a jeho postoj k 17. listopadu opravdu autenticky právě vzhledem k jeho minulosti. Někdo, ta část společnosti, která si ho zvolila, asi to přijímá pozitivně, prostě ta ho vzala na milost, tu jeho minulost se snaží jakoby vytěsnit asi ze své paměti, ta část, která je k němu kritická, to samozřejmě brala, to byl samozřejmě velmi snadný terč tu chvíli, člověk, který tady studoval nějakou komunistickou kadetku na to, že bude rozvědčíkem a bude působit proti demokracii, tak a teď slaví svátek demokracie, tak samozřejmě to působí na první pohled bizarně, ale na druhou stranu prostě tato země si zvolila tohoto prezidenta a čekat, že on v den státního svátku jako zaleze na hrad a vůbec nevyjde a nebude nic komentovat, to by bylo, myslím, ještě hloupější, než když on prostě přijde na národní třídu, položí tam věnec. Jediný problém u prezidenta, nebo ne jediný, ale problém v tomto směru u prezidenta Pavla je ten, že on někdy trošku přepíná takové ty havlovské symboly a výroky a gesta a podobně, že to pak jakoby vede ke srovnávání, že tedy Havel byl disident a on byl tedy komunistický rozvědčík. Takže pokud tohle to trochu omezí, tak myslím, že česká veřejnost i ta, která ho úplně nemusí, se s tím smíří, že prostě máme takového prezidenta a on musí ve státní svátek prostě se ho nějak účastnit a pronášet nějaká slova. Byl to tedy 1. listopad, čekají ho další 4. Co byste mu tady doporučil pro příště v tomto ohledu? Jak říkám, zdrženlivost. On by měl najít nějakou svoji parketu, říct, já jsem Petr Pavel, já nejsem Václav Havel 2, ani nejsem nikdo jiný. Já prostě budu mít takovýhle kurz, takovéhle kulisy svého prezidentství a nesnažit se napodobovat Václava Havla, myslím, že mu to vůbec nesvědčí. Miroslav Korecký je hostem pořadu K věci.